dnešním návodu se naučíme, jak se hraje Trůn. Jednoduchá a svižná karetní hra pro dva hráče, v níž se utkáte o přízeň pěti národů. Na začátku hry vezměte všechny karty, zamíchejte je a každému hráči rozdejte 13 karet. Karty si prohlédněte, ale navzájem si je neukazujte. Zbytek tvoří společný dobírací balíček. Ten mladší z vás je začínající hráč. Hra se dělí do dvou fází. Ve fázi první budete rozšiřovat řady svých následovníků. Ve fázi druhé se s jejich pomocí utkáte o královský trůn. Fáze první. Odhalte vrchní kartu z dobíracího balíčku. To je karta, o kterou v tomto kole budete soupeřit. Začínající hráč si vybere jednu svou kartu z ruky a zahraje ji. Poté vynese kartu i druhý hráč. Musí však takzvaně ctít barvu, to jest vynést kartu stejného národa, který byl právě zahrán. Vyšší hodnota vyhrává štych a ten, kdo ji vyložil, si bere odhalenou kartu k sobě, lícem dolů na svůj balíček následovníků. Vítěz se zároveň stává začínajícím hráčem pro příští kolo. Hráč, který štych prohrál, si jako cenu útěchy lízne kartu z vrchu dobíracího balíčku. Protihráč ji neukáže, ale sám se na ní podívat může. Potom ji také umístí na svůj balíček následovníků. Svůj balíček následovníků si můžete prohlédnout, ale nesmíte ho protihráči ukázat. Karty, které jste zahráli z ruky, jdou definitivně ze hry. Lízněte další kartu z vrchu dobíracího balíčku a začněte další kolo. Pokud dojde k remíze, vítězí začínající hráč. Pokud druhý hráč nemůže zahrát kartu stejného národa jako vedoucí hráč, musí zahrát kartu jakéhokoliv jiného národa. V takovém případě automaticky prohrává, pokud tomu nebrání schopnost zahrané rasy, například rytířů nebo měňavců. První fáze hry končí v momentě, kdy si tímto způsobem rozdělíte všechny karty z dobíracího balíčku. V takovou chvíli přechází hra do fáze druhé. Vemte si do ruky všech 13 karet následovníků, které jste získali v první fázi hry. Teď budete hrát dalších 13 štychů, ale s tím rozdílem, že nesoupeříte o karty z dobíracího balíku. Obě zahrané karty totiž připadnou vítězi štychu. Zahrajte karty tak, jako v předešlé fázi. Opět musíte ctít barvu, opět vyhrává vyšší. Ale obě zahrané karty putují na vítězův bodovací balík. Ten na rozdíl od balíčku následovníků je vždy lícem vzhůru. Poražený nedostává žádnou kompenzaci. Pamatujte také na schopnosti ras. Některé fungovaly pouze ve fázi první, jiné se spouští ve fázi druhé. Jakmile odehrajete poslední štych, nastává konec hry. Projděte svoje bodovací balíčky a spočítejte, kolik máte karet od každé frakce. Kdo má víc karet dané frakce, získává její hlas. V případě schody vítězí hráč s vyšší kartou této frakce. Ten, kdo pro sebe získal přízeň alespoň tří národů, vítězí. Každý národ má svoje speciální schopnosti, které si nyní vysvětlíme. Skřeti bez schopnosti. Akorát je jich hodně. Rytíři. Pokud zahrajete rytíře po skřetovi, protože žádného skřeta nemáte na ruce, automaticky poráží skřeta nehledě na jeho hodnotu. Pamatujte, že vždycky musíte ctít barvu, pokud to půjde. Nemrtví. Zahrané karty nemrtvých v první fázi nejsou vyřazeny ze hry, ale putují rovnou na vítězův bodovací balíček. Vyhraná karta nemrtvých, o kterou se soupeřilo, jde stále na balík následovníků, který se použije ve fázi číslo 2. Trpaslíci. Hráč, který ve druhé fázi prohraje, si bere všechny zahrané karty trpaslíků na svůj bodovací balík. Vítězovi stále připadnou všechny karty, které nejsou trpaslíci. A nakonec měňavci. To jsou v podstatě žolíci. Smíte hrát na místo frakce zvolené vedoucím hráčem, a to i pokud máte na ruce karty stejného národa. Jinými slovy, když hrajete měňavce, ctíte barvu. Ale pokud hrajete měňavce jako vedoucí hráč, musí druhý hráč ctít barvu jiným měňavcem. Pamatujte si, že měňavci nekopírují speciální schopnost rasy, kterou napodobují. Jako názorný příklad si teď ukážeme dvě kola z každé fáze. Fáze první. Na začátku kola se odhalí vrchní karta dobíracího balíčku. Saruman je začínající hráč a zahájí štych pořádným kusem skřeta. Gandalf by měl správně zahrát jiného skřeta, ale protože žádného nemá, musí si vybrat jinou kartu. Hodí tam proto svého nejslabšího rytíře, který svou speciální schopností zadupe Sarumanova skřeta do země. Vyhraný měňavec putuje lícem dolů na Gandalfův balík následovníků. Saruman si jako cenu útěchy lízne jednu kartu z dobíráku.
začíná nové kolo a tentokrát se protihráči utkají o kartu trpaslíka. Gandalf vyhrál minulý štych, takže je začínající hráč. Vynese kartu nemrtvých. V Sarumanově arzenálu je také pár zombáků a tak je Saruman musí zahrát, navzdory tomu, že jsou všichni slabší. Vítězí opět Gandalf. Trpaslíci putují na jeho balík následovníků. Speciální schopnost nemrtvých mu umožňuje vzít všechny zahrané zombíky a umístit je lícem vzhůru na svůj bodovací balík. Znechucený Saruman si opět lízne vrchní kartu dobíracího balíku, podívá se na ní a umístí ji do balíčku následovníků. Příklad fáze druhé. Na konci první fáze je dobírací balíček rozebrán a všichni si vzali do ruky své balíčky následovníků. Gandalf zahájí útok svým nejsilnějším rytířem. Ale Saruman si tentokrát ví rady a naproti mu pošle ještě silnějšího borce ve zbroji. Saruman vítězí a se škodolibým si bere obě karty a dává si je na svoji budovací hromádku. Saruman si vítězstvím opět získal pozici začínajícího hráče a tak vynese kartu osvědčených zombáků, kterých má plnou ruku. Gandalfovi nemrtváci došli, tak tam aspoň hodí trpaslíky. Trpaslíci jdou k tomu, kdo prohrál. Gandalf si je proto hodí na bodovací hromádku a Saruman získá pouze své nemrtvé. Příklad bodování. Saruman získal takový štos skřetů, že se to ani nemusí počítat. Jejich přízeň vyhrává on. Stejně tak získává převahu u nemrtvých. 5-1 proti Gandalfovi. Gandalf má na své straně zase 4 trpaslíky, zatímco Saruman zapůsobil svým šarmem pouze na 2. Gandalf také vyhrál přízeň rytířů, protože drží 4 karty oproti jedné, kterou ukořistil Saruman. O tom, kdo vítězí, nakonec rozhodnou měďavci. 3 z nich se nakonec přidali na Gandalfovu stranu, zatímco Saruman nepřesvědčil žádného. Hru vyhrává Gandalf. Saruman mu přísahá strašnou odvetu během příštího pondělního nebo středečního hraní a vy teď víte, jak se hraje Trůn.